Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je poslední vánoční líčení tohohle roku. A tentokrát jsem ho zvolila do takových zlatavých barev, k tomu jsem teda dala tmavý rty, taky jednou minule byly takový světlejší, přírodní, přirozenější, teďka jsem dala teda tmavý, i když to tak na kameře zase nevypadá, jako vždycky, že jo? A oni jsou fakt takový hodně, takový vínovo-fialový, tmavší. A vykouzlila jsem to teda pomocí, hlavně pomocí paletky od Moa, která je takováhle krásná a vždycky ji používám hlavně na podzim a v zimě, spíš teda v zimě, na jako vánoční líčení, protože jsou tam takový zlatý, třpitivý, měděný, jsou strašně krásné tady ty odstíny. Proto je vždycky ráda, vždycky vytáhnu na Vánoce. No a pokud teda chcete vidět tohleto líčení, ještě jsem k tomu použila tady tyhle ty řasy od Ardell Wispies, které jsou úplně božský. Naprosto božský, strašně krásný jsou. A vypadají hrozně přirozeně, vidíte, že mám jenom ty řasy, nemám žádnou linku, vypadají hrozně přirozeně. Jsou moc pěkný. No, a teda pokud chcete vidět tohoto líčení, můžete koukat dál. Já zase začnu bází potoční stíny, aby nám to hezky chytlo, ať se nám to hezky třpití. Tady tohle je na glitrový stíny, takže, nebo, no, i na třpitky. Takže ať nám to pěkně chytne. No a já dneska budu používat tady tuhletu paletku od Make Up Revolution. Ne. Od Moa. Já teďka nevěděla, jak se to jmenuje vůbec. A já se vezmu tady ten krásný světlej zlatavý stín. A ten použiju teda přes celý líčko. Prstem. Protože to chytne nejlepší intenzitu. A ze stejné paletky si vezmu tady tenhle ten takovej zlatohnědej. Ten je taky úplně nádherný a zase prstem, ale do vnějšího koutku. Ten je takovejhle víc, takový do bronzova. Hněděna. Či co je to za barvu? Vezmu si tady tuhletu světlonkou hnědou a rozblením tu záhybu. Vezmu si i paletku od Clicu a vezmu si trošku tady tý hnědý. Jenom fakt máličko. A trošku do toho záhybu. Těsně k řasám použiju tady tuhletu tmavě šedou. Použiju na to skosaný štěteček. A jen tak lehce zvýrazníme. Jdeme na řasy, já použiju tady tyhlety, docela jsou teda výrazný. Tady ty Wispies. Takže uvidíme, jak budou vypadat. Já myslím, že budou taky hodně výrazný. Ale dejme tomu, že vlastně nemám linku, nemám tmavý stíny, tak to snad tak nebude výrazný, doufám. Ale chci je vyzkoušet, protože jsou fakt krásný. Jsou krásný, tak uvidíme. Ty řasy jsou nádherný, fakt krásný. Musela jsem teda trošku zkrátit, protože byly strašně veliký na moje oko. Ale jsou fakt nádherný. Jdeme na make-up a já použiju tady tenhle ten od Rimmel Lasting Finish, který mám teďka hrozně ráda. Celý to teda zapudruju.
jdeme na obočí a já smíchám ty dva, oba. Použiju trošku bronzeru. Já dneska použiju nějakou tvářenku tady z téhle paletky a já vezmu asi tady tuhletu, ať je to takový víc do fialova, protože to chci tak nějak sladit s tou rtěnkou potom. A z téhle paletky použiju teda i rozjasňovač, tady tenhle ten. A on je zatraceně pigmentovaný, takže určitě oklepat. Na waterline použiju teda bílou tušku dneska. A já si vezmu zase tu bronzovou barvičku, kterou teda použiju tentokrát na spodní víčko. A k tomu ještě použiju tu tmavě hnědou. A já do vnitřního koutku zase použiju tady tenhle ten krásný ledový bílej stín. Je úplně nádherný a vždycky rozjasní krásně oko. A dneska s ním teda nešetřím. Já ho takhle donesu až waterline, skoro. Tak. Nakonec řasenku já spojím vrchní řasy a nakonec teda dodám i ty spodní. Tak, oči máme hotový a jdeme na rty a já je chci teda dneska tmavý, takže použiju tady tu tušku od Jordany v odstínu 43 Maroon. Je to taková hodně tmavá, taková vínová. Až spíš fialová. A přesto dám tady tuhletu růžovoučku vrtěnku od Jordany v odstínu 09 Pink Touch, která to úplně krásně spojí, dodá tomu takový lesk trochu. No a tohle teda už je celý líčení, já doufám, že se vám líbí, je takový prostě vánoční. Mně se hrozně líbí takhle teďka zlatý, zlatobronzový oči. Ale zatím jsem to nevyzkoušela teda s tmavýma rtama a jako líbí se mi to. Mně červená barva na rtech prostě nesluší. Ale cokoliv jinýho dobrý a tohle je taková vánočno podzimní barva. Ale fakt se mi hrozně líbí, takže já doufám, že se líbí líčení i vám. Já vám to ještě přiblížím. Přiblížím. Nepřiblížím. Přiblížím. Ty řasy jsou naprostá bomba. Teď je dobře vidíte. Jsou nádherný. Ty mi to teďka strašně zesvětlilo. Ty oči jsem udělala takový prozářenější, aby zase k tomu šly ty tmavý rty. Jak? No a tohle už je celý video, tohle je poslední vánoční líčení tohle roku. Ale těším se zase na příští rok, zase na nějaký třeba tutoriály určitě budou. Jako vždycky, že jo? No a doufám, že se vám tady líčení líbí, že ho třeba vyzkoušíte. Třeba se světlýma rtama. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!